Takže dneska se mrkneme na knížku, která se jmenuje Tarzan, vězeň pralesa, a je to druhý díl z cyklu o Tarzanovi od Edgara Rice Burroughse. A tady se setkáváme s Tarzanem ještě v civilizaci, kdy on ovšem začíná tou civilizací být velice zklamán. Dostane se také do jisté události na lodi, na které pluje, kde je jistý šlechtic obviněn z toho, že hraje falešné karty, ale sám Tarzan vidí, že je mu to všechno podtrčeno, zastane se ho tedy a tím získá nepřítele v člověku, který na toho šlechtice vlastně tady to všechno nalíčil. A to se potom projeví ve městečku, kde najednou Tarzan slyší nějaký křik ženský a když tam vběhne, tak tam je právě ten podvodník z těch karet a on tedy se snaží tu ženu, která tam křičí, zachránit Tarzan. No a nakonec, když tam přiběhne policie, tak ta žena řekne, že Tarzan je ten útočník, ale jemu se podaří uprchnout, takže to byla na něj nastražená taková léčka. Dále se potom Tarzan dostává do pouště, kde pracuje. On totiž získal od svého přítele, kterého zachránil kdysi v džungli, tak práci. A práci jako agent, který spolupracuje jakoby s tajnou službou, a má za úkol sledovat jistého dalšího muže a sledovat jeho aktivity, jestli nejsou proti společnosti namířeny. A proto se dostáváme do pouště. V té poušti samozřejmě je Tarzanovi ne příliš milo, ačkoliv se stále nachází v Africe, tak se nachází v té suché části a ne v té své původní džungli. No a tady opět dochází určitým konfliktům a on jedně díky své síle z určitých těch nepříjemných situací vyvázne. Jednou mu pomůže také jakási tanečnice, která ho včas informuje o tom, že je na něj vlastně nalíčeno takové spiknutí. On tam odsaď teda uprchne, vezme ji sebou, protože samozřejmě ona tím pádem už tam je jí potom usilováno o život a zjistí, že je to vlastně unesená dcera jistého šácha, který shodou okolností je teďka ve městě. Takže on jí vlastně Tarzan tomu šachovi tu dceru přiveze a on je z toho prostě nadšený a prostě získá zpátky dceru, což ani nedoufal, že by někdy mohlo nastat. Tarzan potom společně s poručíkem vyráží do džungle na lov, protože se vydává za turistického lovce. A tady je lstí přepaden a je dopraven do ležení, kde je svázán a tam zjišťuje, že opět ten rokov nějakým způsobem zasahl do jeho života a že se mu bude mstít. On později, když se z toho zajetí dostane a dostane ho tam odtud opět Aisha, což je ta unesená dcera toho místního šácha, tak se dostane k tomu rokovovi ještě blíž a zjistí, že on společně s tím poručíkem mají nějaké kšefty ohledně nějakých válečných a vojenských dokumentů. A ty dokumenty Tarzan ukořistí, co by agent. Má je tedy u sebe a vyráží tam osaď pryč, protože je převelen do kapského města. A když jede na parníku, tak opět ho tam sledují nějací lidé. On si není úplně jist, co to je zač. Seznámí se tam s Janinou přítelkyní, a na tom parníku, když pluje, tak mu ti zločinci opět ukradnou ty dokumenty a dokonce Tarzana hodí do moře. Dívky potom v podstatě Tarzana hledají, ale nenajdou ho a když cestují dál na okružní jízdě po mořích, tak jejich loď, na které cestují, ztroskotá, oni přesednou na záchranné čluny a potloukají si teďka po moři pouze takto zachráněni pomocí těch člunů. Tarzan ovšem dopluje a co shoda náhod, tak dopluje přímo do svého bydliště, do místa, kde stál srub, kde se narodil a tam si chvíli odpočine a vyráží dál, aby získal nějaké zbraně, tak chce najít lidi. To se mu po nějaké delší době podaří, ale protože už ho zasáhla civilizace, tak za těma věcma, které chce, nejde pouze násilím, ale vlastně pochopí, že je dobré se s těmi dotyčnými i domluvit a shodou náhod zachrání jednoho z nich z těch domorodců před lvem a je potom vzat do té osady a tam je oslavován jako
jako velký spasitel a zachránce. Časem povede u nich poměrně dlouho, se naučí i částečně jejich řeč, takže si rozumí. Ale následně je ta vesnice přepadena arabskými otrokáři, který tam vlastně ty černochy berou jako do otroctví. A pomocí Tarzana zase, který byl v té době venku z osady spolu s několika bojovníky, tak se mu podaří tu osadu vlastně zachránit a vyčistit ji od těch arabských uchvatitelů. A dokonce se mu podaří vrátit i naloupenou slonovinu a další věci, které právě ty Arabové z té vesnice ukradli. Ti lidé v té vesnici mají u sebe poměrně hodně zlata, mají zlaté šperky, zlaté náramky a Tarzan se ptá, kde vlastně to získali, a od starého náčelníka, který bohužel potom při té bitvě padne, se dozví, že to je možná 2 měsíce cesty, kde žijí zvláštní lidé, kteří teda jsou velice nepřátelští a zlí, ale u nich právě se nachází velké množství tady toho zlata a Tarzan má chuť tam cestovat. Následně tedy opět ovšem vypukne to přepadení té vesnice a trošku se od tady toho plánu musí Tarzan vzdálit. Tarzan byl nakonec zvolen náčelníkem vesnice, protože původní náčelník byl zabit, a se skupinou asi 50 mužů nebo více se vypravil do toho mého města. To město se mu podařilo najít, ale když ti domorodci měli strach vstoupit do toho, vlastně na tom záchranném člunu, tak nakonec se jí podařilo společně se svým snoubencem a tím jedním z těch podloudníků přistát na ostrově, a aniž by to věděli, tak přistáli asi 2 dny cesty od Tarzanovy chýše. Byl s nimi, tak byl Tarzanem zajat. Tarzan samozřejmě pochopil, že se jedná o toho muže, který ho hodil přes palubu. Dostalo se mu také, samozřejmě myslím Tarzanovi, do rukou lejstro, na němž bylo dokladem stvrzeno, že otisky prstů malého chlapce se ztotožňují s otisky prstů dospělého Tarzana a že ty otisky byly právě na deníku jeho rodičů, takže Tarzan je skutečně dědic šlechtického majetku. Všechno se to tedy propojilo, všichni se šťastně setkali. Jane už předtím řekla tomu svému snoubenci, že si ho tedy nevezme a že zůstane s Tarzanem. Je to vlastně druhý díl té série, asi 26 dílů, které Burroughs napsal. Oni se potom ty díly bohužel trošku tak jako by rozpliznou, protože je toho opravdu hodně. Ale tady ty první záležitosti jsou poměrně nabitý dobrodružstvím. Tarzan tady zabíjí lvy, bojuje právě tady s různými domorodými, ale také proti dalším různým skupinám. To město, které oni našli v té africké džungli, v tom pralese, také se jmenovalo Opar. A vlastně ty šperky, které, nebo ty sošky zlaté, které Tarzan tam odsaď odnesl, tak potom, když odjížděli z ostrova, tak on je dopravil vlastně k lodi, kterou odjížděli, no a ta loď vlastně tam, která přijela, tak to byla loď toho Tarzanova přítele, který kdysi byl Tarzanem na ostrově zachráněn, takže ještě čtvrtý člověk z prvního dílu